Tak, uvidíme Ital nebo Škodovka. No, auto vypadá dobře, ale řidič asi to neumí. Je to tak, jo, šel povídat, takže to v pořádku. Druhou kontrolní jízdu v kategorii do 3 litrů. Máme tu soutěžící BMWčko a Itala, Fiata, myslím, že Punto, nevím to přesně, ale asi je to tak. Máme tady 2 takové kousky, 3 starší. Ale to ujíždí, kurňa prdělka, co to je u mamoráku? Tak, 31. Tak, máme tu. Černý Fiat, starší výroby. A to si vemte, že má ještě pasažér.